9 let strávil v německé Bundeslize a v Česku získal 3 mistrovské tituly. Další nepřidá, protože ve 36 letech ukončil kariéru. Bývalý reprezentant a obránce Werderu Brémy, naposledy oblékající dres Slovanu Liberec. Teodor Gebrselassie. Dobrý den, vítejte v DVTV. Dobrý den, děkuji za pozvání. Není vůbec zač. Kolikrát jste si v hlavě představovali, jak budou vypadat momenty v průběhu vašeho posledního střídání v kariéře? Že budou jako ochozy aplaudovat, slzy. Jistě. To jsem se maloval, všechno, jak to bude krásný. Jako opravdu jsi si to představoval? Jo, člověk plánuje, pak všechno je jinak. A plánoval jsem si to i v Brémách, do toho přišel covid, takže se hrálo bez lidí. Plánoval jsem si to i ve Slovanu, zlomil jsem si nohu, takže jsem došel k závěru, že lepší úplně neplánovat všechno. Jste to teď řekl, v březnu jste si zlomil nohu při zápase s Slovanu se Spartou. Jak dlouho jste teda ten okamžik kousal, že to tam prostě nebude jako s tou plnou parádou? Pár týdnů určitě. Ale už jsem měl zkušenost s Brém, že to taky nebylo s plnou parádou ten odchod, tak jsem to nějak střebal lépe. Vlastně se bavíme o nějakém rituálu, jako že by ta věc měla být jako zakončena vlastně nějakým rituálem. A jako není v tom případě. Ukončil jste to vlastně? Jako ve mně vnitřně jsem to ukončil, protože já jsem věděl, že tohle bude poslední sezóna. Jak říkám, představoval jsem si ten průběh ty sezóny jinak. V sportu je to složitý. Stalo se toto, furt jsem si hlavně přehrával v hlavě tu situaci, jestli jsem se jí mohl nějakým způsobem vyhnout. Furt jsem přesvědčený o tom, že nemohl. A vlastně hned ještě v průběhu toho zápasu, když už jsem byl v nemocnici a říkali mi diagnózu, tak jsem věděl, že to je konec, takže tohle mi pravděpodobně už nestihnu na hřišti. Vůbec tam nebyla ani myšlenka, jako takhle to nemělo vypadat ten konec, co kdybych přidal ještě rok? No, byla, ale to jsem hodně rychle zavrhl, jelikož nikdo mi nezaručí, jak by probíhal ten příští rok. Ještě po takovém zranění, teď nemůžu říct, že to je úplně 100%, i když rekreačně můžu dělat jakýkoliv sport. Nikdo mi nezaručí, že by se stalo něco jiného, a nechtěl jsem dál vystovat svoje tělo úplně do té maximální zátěže, aniž bych na sebe bral zřetel a pak končit ve stádiu, že jsem nepoužitelný pro svou rodinu, pro svoje syny, protože všichni máme velmi rádi sport a nechtěl jsem končit na takové situace, že už na to nemám, že moje tělo na to nemá a ostatní si taky myslí, že už na to nemám, ale nedokážou mi to říct do očí. Jo, takový ten... Takže sobotský jsem skončil... Končíte za toho pádu vlastně. Jako. No, takže sobotský jsem skončil jako pro sebe v tu nejlepší zadaný situace chvíli. Je tohle rozhodnutí jenom vaše? Jako rozhodoval jste se jenom vy? Nebo to byla konzultace s rodinnými jako příslušníky a tak dále? Nebo to bylo čistě na vás? No, kdybych poslouchal svoje děti, tak bych hrál, dokud bych mohl chodit, pochopitelně. Jako opravdu? Nedoká... No, tak protože jsou fascinováni fotbalem. Nebo sportem, jako menší je, ten má rád všechny sporty, ale starší syn je opravdu jenom, až moc možná, jenom fotbal. A ten nedokáže pochopit, proč ještě nechci hrát, nebo proč už nechci hrát fotbal. Takže to si těžko vysvětluje s tím. Ještě to nepochopil? Nepochopil, že už nebudu hrát, ale nemyslím, že pochopil to, proč už ne, když ještě můžeš hrát fotbal, když fotbal je fajn. Jo, to je pravda. No. Jako když člověk není profesionální sportovec, tak ve 36 letech mu vlastně s nějakou mírou pravděpodobnosti běží jako nějak rozběhnutá pracovní kariéra, ať už dobrá nebo horší a tak dále. Vy vlastně ve 36 letech stojíte na konci... Pardon, já se omlouvám. Jo. Ještě teda pár dnů mám smlouvu. Dobře, ale stojíte skoro na konci jako vaší jako profesionální fotbalové kariéry. Takže... Vedle toho, ale vám je jenom 36, takže byste vlastně měl být plný sil a jako být nastartovaný na to, abyste prostě pracoval, očekával krizi středního věku a prostě všechny ty krásy, které vás ještě čekají. Tak jako jste plný síly? No, teď po té konci kariéry, když už skončila teda sezóna, od té doby mi to běží, nebo já se to tak počítám, tak jsem plný sil a snažím se ve svým volným čase to vyplnit, teď mi doma bylo řečeno, možná až moc. Hraju všechny možné sporty, takže plný sil jsem. Pardon, vám bylo doma řečeno, že možná až moc? Jakože jste moc doma?
Ne, že možná až moc se právě teď vrhám do všeho po hlavě, já to chci dělat. Teď začal jsem hrát golf a tamhle chci hrát nohybal, tamhle chci beach volejbal a do toho ještě pochopitelně rodina, jiné povinnosti. Tak najednou mám málo času, no, takhle ve svém volném času, to zní hrozně. ale je to tak, no, teď aktuálně, takže cítím se plný sil na toto léto a pochopitelně přemýšlím, co bude po létě, protože si nejsem ten typ člověka, který by takhle dokázal fungovat asi dlouhodobě úplně. Mm-hmm. Ale je to zvláštní pocit jít do období, kdy to člověk nemá jasně daný, když to takhle bylo v podstatě skoro celý život, přijde léto nebo skončí sezona, nějakých pár týdnů klid, člověk si odpočne, začíná zase sezóna, příprava, soustředění a to teď nebude. Takže pardon, víte, co bude v září? No, nevím přesně, co bude v září. Děti půjdou do školy. Ale jako o tom nepochybujte, myslel jsem vás. Vzhledem ke mně, to je ještě otázka. No. Tam si musím v tom létě, nebo přes to léto si beru čas na to, abych přišel na to, co se mnou bude potom od září. Nebo bych rád teda. Jako potřebujete pracovat? Potřebujete něco dělat? Ve smyslu... No v obou. Jako čistě pro vás, jako jestli vlastně potřebujete vlastně být něčím zaměstnaný a tak dále. Já si myslím, že ano. Ale nikdy jsem nebyl v té situaci, jako že jsem nemusel nic... Jasně. A tak dělat, dobře, takže tu otázku otočím. Jako kdybyste nechtěl, tak nemusíte pracovat. Teď se ptám jako vlastně na čistě finanční jako stránku věci. Jako jestli teď vlastně pro vás, dejme tomu, jako nejste pod existenčním tlakem, protože jste přestal hrát fotbal. Nejsem pod existenčním tlakem, ne. A to nějak ten další tlak neumenšuje, předpokládám. Nebo ano? Ne, protože pak je zase ten vnitřní tlak, ten osobní a nenaplněná duše, protože nebudu takhle jenom, jak říkáte, mladý, ale ono fotbalově, tak mladý to není, ale jako na život furt by to tak mělo být. Jo. Takže mi přijde škoda ještě nějakou tu energii neinvestovat nějakým směrem. Mm. Úplně se mi nechce věřit, že nemáte jako nejmenší představu o tom, co budete dělat. Nabízí se nejsnažší cesta zůstat u fotbalu. Jako trenér? To možná spíš u dětí, že bych přestejně koukám na těch tréninky, tak už jsem se dovolil zeptat, zdali bych mohl být, když stejně tam jsem, tak jestli třeba bych se nemohl zapojit, což by mělo jít, ale možná ještě něco víc bych potřeboval, ale to už nezáleží úplně tak na mě, ale i na další věci. To znamená, nevím, jestli tam zbývá něco jiného než manažerská pozice. No, moc už ne, no. Už ne, ale tam už to já si můžu přát a dejte mi manažerskou pozici a takhle to třeba nechodí. Takhle to nechodí. Jo. Takhle to úplně nechodí, takže tam musí být vůle. Že by vám měl někdo nabídnout vlastně tu pozici. Já si myslím, že jo, že by to tak mělo být. No. Že teď čekáte vlastně, jestli vám někdo nabídne manažerskou pozici. Já čekám, jestli jsem hoden. Vy v rozhovorech často opakujete, že na prvním místě je pro vás rodina. Zajímalo by mě, jestli to vlastně není u špičkového profesionálního fotbalisty trochu kliše, jako vzhledem k tomu, jak často v sezóně jste mimo domov a když už jste doma, tak předpokládám, jako odpočíváte na tu dobu, až zase budete mimo domov a budete muset podávat výkon. No tak jo. A kliše, ale to nejde jinak, když jste profesionální sportovec, fotbalista nebo jakýkoliv sport a chcete mít rodinu, jako tyhle ty hodnoty, tak... To nejde jinak z klouby. Pochopitelně, že nebyla nadšená z toho, když jsem přišel domů z tréninku, z dvou tréninků nebo po zápase a byl jsem unavený a teď děti a já jsem unavený tolik, já nemůžu dělat tolik toho s nima. Tak z toho nebyla nadšená, ale zároveň je to i vaše práce. To je ten rozdíl mezi rekreačním sportem a profesionálním sportem. Tak to děláte, protože je to i vaše práce a děláte to i ve dny, kdy se vám úplně nechce, no, tak to je to právě, že jste profesionál, takže to musíte dělat, i když se vám nechce. Takže se musí pochopit, že to je součást toho. Neřekl bych, že to je úplně kliše, protože jasně, jsou hráči, kteří mají rodinu až po kariéře, ale mě to paradoxně pomohlo ty děti, ta rodina v tom si uspořádat hodnoty a nedělat v fotbalu něco víc, než je. Protože fotbal je... Jenom fotbal. No. Ale vytváří to tu iluzi, že to je strašně moc. A je to krásný, to je ten fenomén toho fotbalu, že všichni nějakým způsobem umí kopnout do balónu, takže všichni tomu nějakým způsobem rozumí. A je to na tom to krásný, to jo, ale
Vždycky mě zaráželo to, že dokud se něco nestane, tak je to to nejdůležitější na světě pro toho fotbalistu, dokud se nestane něco fakt špatného, třeba i na tom hřišti a pak se hned řekne fotbal jde stranou. No, ale mělo by se to vidět celou dobu, tak to, že jsou věci, které jsou podstatnější.